Ček ekosystém vznikl v rámci operačního programu Podnikání a inovace 2007 až 2013, prioritní osy 6, programu poradenství, kontaktním místem na Vysoké škole báňské pro Moravskoslezský kraj je Centrum podpory inovací a tento projekt je zaměřen především na efektivní rozvoj aktivit malých a středních podnikatelů v jejich inovačním podnikání prostřednictvím zvýhodněného poradenství a za účasti kauče mají možnost získat praktické zkušenosti při komercializaci vlastních produktových záměrů, mají možnost získat marketingové a manažerské schopnosti a znalosti, které jim potom mají dále pomoci při samotné realizaci a oslovení rizikového kapitálu. Cílem je získání kvalitní a dostupné poradenské péče, především inovačním projektům malých a středních podnikatelů, tak, aby se zvýšila jejich konkurenceschopnost v Moravskoslezském kraji. Jsou to především problémy při zakládání těch společností, při realizaci tvorby podnikatelského záměru, finančních plánů, oslovování například těch potenciálních investorů. Tento projekt je prioritně zaměřen na malé a střední podnikatele, které mají historii do 5 let vzniku od založení, kteří chtějí realizovat podnikatelský záměr na území České republiky, vyjma území hlavního města Prahy, kteří splňují podmínky malého a středního podnikání a kteří nevyčerpali 200 000 eurovou dotaci v rámci režimu de minimis v předcházejících 3 účetních obdobích. Malý a střední podnik je mimo jiné definován počtem zaměstnanců do 250 osob a obratem do 50 milionů eur za účetní období. V případě, že byste měl zájem se tohoto projektu zúčastnit nebo chtěl zjistit nějaké bližší informace, obraťte se na Centrum podpory inovací Vysoké školy báňské technické univerzity v Ostravě, kde je zřízeno kontaktní místo a kde vám scout tohoto projektu řekne veškeré informace, po případě pomůže s administrativními záležitostmi, které souvisí s podáním žádosti. Konkrétně je kontaktní centrum zde v podnikatelském inkubátoru Vysoké školy báňské v místnosti číslo 104. Předpokládáme, že nová výzva bude vyhlášena do konce tohoto roku a měly by zde být obsaženy veškeré informace týkající se požadavků pro nové žadatele, týkající se podmínek a platnosti této výzvy.